Krásný večer, vítám vás v tento neobvyklý čas. Dáme si Nintendo Direct, jej, takže se koukneme společně na to, co Nintendo chystá. Oznámili včera, jestli se nemýlím, že dneska teda od 11 hodin našeho času, 10 hodin britského času, tak oznámí teda zhruba ve 40 minutách hry, které chystají vydat v následujícím půl roce. Takže jsem moc zvědavá. Já jsem si, jestli jste někdo viděli, neviděli, nebo jestli to děláte třeba nějakou E3 nebo něco. A my jsme takový jako šílenci, že my si vždycky tak jako děláme si, kreslíme si takový bingo a píšeme tam nápady, co si tak jako myslíme, že by mohli oznámit, ať už věci, co jsou relativně jasný, nebo co bychom si tak jako přáli. A pak si porovnáváme, kdo se tak jako trefil víc, nebo kdo měl jako šílenější nápady. Jestli to bude vidět, tak vám ukážu moje. Takže tohle je moje tabulečka. Je to 5x5, takže možná, že to stihnete ještě za 3 minuty třeba napsat aspoň pár nápadů třeba na papír nebo někam do počítače s tím, že střed vyhrává vždycky a když vyplníte že řadu nebo kříž, tak vyhráváte bingo. Ale většinou chytneme, jsme rádi, že se trefíme tak v 5-6 věcech. Já teda hodím tam, vítám Talise, tyjo, po dlouhý době, čau Mates, čau, na co se těšíš ty Matesi? A ty Hurafans, čau, ještě jednou díky a vítej, a Twinner, ahoj. A já tady pustím cvičně, já zase musím, že to mám na 3. obrazovku a vždycky jsem zmatená, kudy jít. Se najdu sama. A zkusíme cvičit nějaký video, jenom ať vím, že vám jde zvuk a nechci pouštět něco random, aby nebyl problém s autorskými daty, takže... Jo, Picross, vidíš? Chybí mu očičko, no. Slyšíte aspoň něco, ono to je asi dost tichý. Protože moje streamy jsou tichý, bohužel. A když jsem to zkoušela ve Streamlabsu nebo v OBSku, tak to bylo ještě horší, takže tohle jako bohužel. Takže doufám, já slyším, takže doufám, že slyšíte taky. Tady dám update. Pěkný bingo. Zatím vše oko bezva, děkuji moc krát za potvrzení. Jo, bingo kámoši dávali ještě na Facebook. Tak se tam zdvihla trošku diskuze, spousta lidí neznala bingo, takže za mě tam mám, že jinak se nedivte, už tady jsem v pyžamové party. Já jsem jak ze South Parku, kdo viděl poslední epizodu South Parku o pyžamovém dnu, tak já už mám taky pyžamový den. Jsem tady zabalená do deky, mám své Mario Kart tričko s modrou želvou, takže se tady tak občas budu přebalovat do deky, jak mi bude zima. Málo je slyšet. Takhle, ten direct pak bude řvát největší pravděpodobností. Jo. A to, že můj hlas, jako kdyby byl můj hlas málo, tak ten zvednu, to není problém. A ten YouTube pak uvidím, ale já nechci pouštět něco o fiku, aby mi pak ten stream nezakázali kvůli autorským právům. No, máme ještě 1 minutu 2. Je to správně? Jo. Jinak, já tady mám teda, že bych chtěla nový Pikminy. Nechci Donkey Konga, ale třeba nějaký bude. Má vycházet Far Lone Sales, teda už to nebudou Lone Sales, už to bude něco jiného, 2, má vycházet v březnu. Takže to doufám, že nějak ukážou, odprezentují a řeknou, že si třeba bude nějaká krabička, nebo bude. Spousta lidí chce Metroida, nějakého dalšího, nevím, jestli něco třeba bude ještě. Po téhle nový Samus, nevím, ale tak jsem tam něco prskla, jako by tam něco bylo. Mario Kart jsem tam ani nedávala. Ale třeba Twinnery, ano, třeba přinese nové Mario Kart. Hele, už máme jenom 50 vteřin. Takže něco k Monster Hunterovi, případně DLCčko do golfu, něco o Splatoonu, nové Amiiba, nové Joy-Cony, mám tady Mario Rabbids, třeba bude datum, třeba bude Zelda datum, nový Xenoblade, něco k novému Kirbymu, teoreticky víme datum, že bude v tom březnu, ale nevíme, jestli třeba nebude limitka, Amiibo, podobně, něco nového. Aqua Advance Wars, mají být ty Assassini, jestli se něco řekne ještě, jestli to nějak oznámí o fiku, nejenom, jestli to řekne něco i Nintendo,
Mám tady třeba do Ring Fitu, jestli nebude nějaký update, nějaký remaster Zeldy, něco k novému Yoshimu, ten by teoreticky taky měl být, ale to říkali někdy před rokem a půl. No a Bayonetta a plus minus autobus. Tak, jdeme na to. Řekněte když tak ten zvuk, ale já si myslím, že křičet to bude dost. Yay, I'm excited. Jsi tady, čau, přesně jdeš úplně na vteřinu. Tak, já si tady vemu zvýrazňovač a budu si škrtat, co mi vyšlo, co mi nevyšlo. Fire Emblem Warriors, Three Hopes, už to nejsou Three Houses, už jsou Three Hopes, že mě nenapadlo. Si mě nenapad Fire Emblem. Jo, hack and slash. Přesně jak jsou Hyrule Warriors, co jsem streamovala. Kdo nezná. Snad se poučí a nebude se to tak sekat. Protože jak víme, ty Hyrule Warriors se sekaly jak přitečky. Máme úžasnou budoucnost pro nějaký království. Dying Light. Čau Janí, ahoj. Dying Light. Nevím, jestli to zvládnu, protože já jsem nedělala dobře s first person, ale můžu si to zkusit od někoho půjčit. Hele, v červnu. Můžu si to zkusit ten Dying Light od někoho půjčit a když mi to půjde aspoň trošku, tak zkusím. Takže vítejte. Já vás budu provázet dnešním directem. Co jste viděli? Fire Emblem Warriors 3 Hopes. Ahoj, Kancíku. Doufáme, že se vám budete těšit na tento jiný příběh, ale ze stejného univerza jako Three Houses. Kapo, no nazdar, nekecej. Co to je? Jo, to budou ty Advance Wars, opravdu mám první hit. Advance Wars. You'll advise a colorful cast of commanding officers and use their abilities in vibrant turn-based battles. Each commanding officer is now voiced, bringing even more charm to these characters. Okay, já si tady ten Dying Light někam napíšu. To vždycky zapisuju. Můžu to zkusit, no. Učím. More commanding officers and more diverse terrain can be leveraged for additional tactical opportunities, like blasting through pipelines to cross into enemy territory. In both campaigns, you can fast forward gameplay and rewind your turns for a smoother tactical experience. Flex your strategic muscles outside of both campaigns with additional modes. Go for high scores in the war. Dying dvojka, jsem slyšela, že je to rozbitý, jak ty jo. To by to na tom Switchi vypadalo, ty jo. Okay. Už 8. Dobrá. A pre-orders, doufám, že bude krabit lidi, jak chtěl. Co? Nekonečný vesmír. A zapomněla jsem si tam napsat to Lego Star Warsový. Jo, No Man's Sky. Aha. Jasný. Zajímavé. You'll discover extraordinary lands and creatures that have never been seen before and may never be seen again. To survive, you must craft your own tools and even your own place to live. Třetí osoby. Konečně. In this living and breathing universe, trade convoys travel between stars. Factions vie for territory. Pirates hunt unwary travelers. And the authorities are ever watchful.
Your journey may be fraught with danger, and actions have consequences. Traitor, fighter, explorer. How will you live in this universe? No Man's Sky lands on Nintendo Switch Létě. this No summer. Man's Sky léto. Jo, proč ne? Akorát já nemím lítat. Mario. OK. Fotbálek. Nebo to je nějaký... Nebo to bude mix. Tak teoreticky jsem se trefila, protože tady mám nějakou kolonku, nějaký nový Mario. Tak to by se tam dalo počítat asi. Jana si zahraje, super, máme něco i pro Janu. Mario fotbal. V tom případě jsem se trefila. To beru jako ano. Takže nový Mario mám. Jmenuje se to Mario. Jej, fialový dresy. Jenom by to někdo hrál. The main rule in this sport is to rule the field. Try to score more goals than your opponents. To There are bylo 2 things to cheatování. keep in mind that'll help you with your strategies. First, the gear you equip. It changes not only your appearance, but also your stats like speed, Statuty, strength, and okay. pass accuracy. Customize as you see fit. Second, the Hyper Strike. Co je Hyper Strike? To activate this shot, grab an orb when it Whoa. appears on the field Takový and smash. charge it while your opponents are distracted. Chargeovaný, Hit the takže net and smash. you'll score not 1, but 2 goals. Za 2? To je cheatování extra. Up to 8 players. 4 players on each team can compete against each other on one Nintendo Switch Ale, console. no nekecejte, 8 In hráčů? addition to individual matches, online play will have an online club mode. Join an in-game club and compete for placement in the rankings. Up to 20 players can join a club. So create your own and invite friends and family to Vypadá play dobře. alongside you. Or Přesně join ta an fotka, existing one Nintendovská owned by other FIFA. players. Víš, jak je Try to FIFA become the strašná? world's top club Tak vyveduli něco radši svýho. with items Dále až pro 8 hráčů. and hyper strikes. To bude Anything goes bordel on v this tom. field. Mario Strikers Battle League Football launches on Nintendo Switch June 10th. Pre-orders begin on June. Nintendo eShop shortly after this presentation. Mario fotbal. マリオストライカーズの最新作が登場します。何でもありの格闘サッカーにぜひご期待ください。続いてはこちらをご覧ください。 Tak, koukněme se na něco dalšího. Pojď. Pojď mi, 3. hit. Já, jestli budou lidi, tak to bude super. I když v tom bude hrozný zmatek, kdo je kdo a kdo je kde. Splatoon! Je tam! Yes! Já chci Splatoon. To jenom aby mi fungoval s tím blbým internetem. Yes! Salmon Run! Yes! Honzíku, budeme hrát v hospodě. Bombičky! Jsme vždycky hráli v hospodě. Pozor, něco se děje. To vypadá na dobrou hudbu. Boss, co to tam, počkej, co tam bylo? Ježiš, to bude šílený. Nahoru? Honzíku, jo, ty snajperku, budeš to ostřelovat z dálky? O, noví nepřátelé. Ty jo, žralok ze zhora, flipper frupper. Ajajajajajajaj. Žraloci ze spoda, tohle ze zhora, to bude vražedný. Házíme vajca. No jo, laser, žralok, všechno tam je.
Všechno tam je, můžeme to házet na dálku, to je super. Tím se ušetří čas. Misily tam taky zůstávají všechno. Wow, můj váleček. To je moje zbraň s válečkem. To bude bordel v tom, kdo je, kde je co. Zaškrtávám si Splatoon. Trefila jsem se. Samozřejmě. A nějakýho DJ zase. DJ brokolici. Jako z jedničky. Godzilla! Next wave? Co znamená next wave? To je jako podtitul, doufám jenom. Ne, že to bude až někdy. Tak, Koup! Yes. Velký salmonit. To jsme ještě nikdy neviděli. Až teď. V létě! Splatoon, léto. Zapomněla jsem na Fall Guys si tam napsat, sakryš. Kdyby konečně bylo. Panzers. Ale tak maximálně půl roku, díl ne. To je docela pozitivní. Mešáci. Další mešáci. A full remake of the first Front Mission game is storming onto Nintendo Switch. In this tactical Front RPG, Mission you'll pilot remake. weaponized machines Mates, called znáš? Panzers and lead your battalion to victory. Jak se to jmenuje? Front. Gain the upper hand in battle by aiming for enemy parts to destroy. Mix and match various weapons and parts to customize your Panzer. Uncover the great storyline of this classic when Front Mission 1 Remake launches on Nintendo Switch this Front summer. Mission. And in the future, the sequel, Front Mission 2 Remake, will also launch on Nintendo Switch. Square Enix to dělá, dobrá. Get set for a high-octane Disney Ježiš. Pixar combat racer. Disney Kart, už to píšu. From the creators of the Asphalt series Disney comes Kart. rip-roaring racing action No across to bude Disney strašné. and Pixar Tak to inspired se neoznámí Mario Kart. Race as a legendary roster of characters on high-speed circuits, using each one special abilities OK, to battle Mate for victory schváluje across the mechy. finish line. Tak snad. Choose Mickey Mouse for symphonic speed, Sully for monstrous power, or Mulan for explosive maneuvers. Each racer also Tak tohle jsou nový Mario powerful Kart. horseman skills, perfect for turning the tables at the last second. Disney Speedstorm is a free-to-play game with Free new to seasons play. added regularly, bringing more exciting Disney and Pixar characters, circuits, s updatama. cars, and more. Plus, enjoy cross-platform play as well as split-screen and Cross online platform multiplayer a modes. split screen. Disney Speedstorm races onto Nintendo Switch this summer. Taky léto. Tak Honzíku, to nás nezajímá, my v létě máme Splatoon. Dive into these classic franchises on Nintendo Switch. Klasický franšízy. Unleash the power of the Force in this classic Star Wars action adventure. Sakra! As Já Darth jsem tam Vader's chtěla, secret jsem tam apprentice, chtěla napsat you'll Lego use Star Wars, devastating ale force powers and lightsaber ten bych byla combos blízko. as you hunt down Jedi Masters on Starý iconic Lego planets. Star Wars. Pro Upgrade Lego abilities Star like Wars. Force Grip and Force Repulse, then combine them for even more destructive combos. Use button controls or opt for motion controls enhanced from the original Wii version. You can also duel locally with a friend. Jo, oni to from portovali who z is the Víčka, galaxy's jo. most powerful Jedi. Star Wars: The Říkal Force originální Unleashed verze. launches on Nintendo Switch April 20th. Pre-orders begin on Nintendo Dubnu. eShop shortly after this presentation. The Dubnu. complete saga of No, legendary a je to tady, Assassin Assassin. Ezio Auditore Takže da jsem se Firenze trefila. awaits in 3 critically Assassin. acclaimed Assassin's Creed games. Explore Renaissance Italy and 16th century Constantinople. Ještě nemám objednaný. Interact with No to, historical to vychází za týden. and discover secrets of the Creed across 3 games, 2 bonus short films, Chcete stream? and DLC. Plus, take advantage of enhanced features for Nintendo Switch on the go, including touchscreen controls, HD Rumble, and optimized on-screen display. Assassin's Creed: The Ezio Collection launches on Nintendo Switch February 17th. Pilot mobile suits in dynamic action RPG battles.
Strange incidents called Gundam. breaks are occurring across To the jako Gundam Gundabát. universe. Find out what's causing them and restore the proper timeline. You'll lead 3 mobile suits in battle. Enhance each suit with parts to improve their power. You can also battle alongside friends in online co-op multiplayer. SD Gundam Battle Alliance launches on Nintendo Switch this year. Říkala jenom letos. Jenom this Two year. worlds cross in the triumphant return of this RPG classic. RPG A klasika. remaster of the acclaimed RPG Chrono Cross is coming to Nintendo Switch. Chrono Cross. No teda. One fateful Chrono. day, the protagonist Surge wanders into an alternate Další world. remaster. Though it somewhat resembles his home world, he finds that he no longer exists here. How did this happen? What is this mysterious another world? Travel back and forth between both worlds to unravel the story. Over 40 characters can join your party. Depending on the choices you make, the allies who accompany you and the endings that trigger will differ. Kež tady. A Musím number of koupit ještě improvements Asasína. have been made to this remaster, Sakra, už like the ability utrácím to tenhle turn off měsíc. enemy encounters and a newly enhanced soundtrack. Nevadí. Plus, Radical Dreamers, originally released on the Satellaview, is included. Experience the origins of Chrono Cross in this text-based adventure. Ještě nějaký jiný, Chrono Cross, the textový. Radical Dreamers edition, Dobré. dashes and slashes its way onto Nintendo Switch April 7th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this Rozměnu presentation. Square Enix. Kirby! Trefila jsem se! Kirby! Akorát, že z toho úplně nevypadá. Bingo, ale už jich mám 5. Ale nemají bojovat. Vezli se tak ňuňu, že to by tak jako počochnil, ale... Vcne i auto. To je čuňátko. Fuj, on ho sežral. No, jako vážně? It's Kirby's latest unforgettable 3D platforming adventure, Kirby and the Forgotten Land. To bude roztomilý jak Captain It all Toad, takes no. place in a mysterious world with an unusual Jako mix of nature and civilization. Nic těžkého, ale To ňuňu. rescue the kidnapped Waddle Dees, Kirby sets off on a new adventure. Já nevím, jestli ten Kirby bude bavit, nevím, jestli ho budu vůbec brát. Introducing Mouthful Mode. Ne, Inhale a car to zoom around. hnusný růžový auto. Padá jak Vending prasátko. machine to attack with juice cans. OK. Or become a piercing cone. With Mouthful Mode, new actions will be available for Kirby depending on the object he inhales. Teda ty nedělají exploring věci. with new moves different from copy abilities. Kirby can even weaponize a mouthful of water, Jako like this. vyhráli si to, jako ne, že ne. As Kirby rescues Waddle Dees, Waddle Dee Town will continue to grow, and more resources will become available. Oni vykáceli prales. Stejte se. At Waddle Dee's weapon shop, familiar copy abilities can be evolved. Evolve copy abilities to expand Kirby's range of attacks. They'll also change Kirby's appearance and make him even more powerful. Jenom by tam byla dobrá kamera, ty se dost obávám. Some copy abilities may have stronger evolved forms. By člověk furt nekončil někde ve zdi. A new adventure awaits our pink puffball. Who are the beast men? No, je to takový na Odyssey, ale nebude to tolik open, podle mě. Can Kirby restore peace to this world? Kirby and the Forgotten Land launches on Nintendo Switch March 25th. To už víme. Pre-orders are available now on Nintendo To už eShop. víme, že je březnu. ご覧いただきました星のカービィディスカバリーはいよいよ来月の発売です。 Jo, jo. もう少しだけお待ちください。引き続きヘッドラインをご覧ください。 Další novinky. Come on, Girl Team. Čau, čau, po dlouhé době. 任天堂ディレクトをご覧の皆さん、こんにちは。
バッターの大谷翔平です。ピッチャーの大谷翔平です。任天堂スイッチ上で今回初めて MLB 打賞22が楽しみになりました。それではこちらをご覧ください。That's right, Otani-san. Oh. MLB The Show is Tohle coming je to pro Nintendo Američany. Switch. That means you can play modes like Road to the Show and Diamond My to hrajou Dynasty on Japonci? your Nintendo Switch. But that's not all. Zelda bude, ale určitě jako... With a single Teda, Joy-Con nevím, jestli control. určitě, ale jestli jo, tak jako Cross poslední progression věc you zase. can also earn and Po use titulkách. content on any platform where MLB The Show Baseball. 22 is available. Je And to take baseball, your není to progress soft. on the go with you Je to on baseball. Nintendo Switch. Have friends Japonský that play baseball. MLB The Show 22 online matches on other consoles? No need to worry. You can invite them and play online. Online meče na dálku. 5. dubna. I knew you were a true two-way player, but this is ridiculous. Vypadá jako cookie. Sheesh. Vypadá jako cookie. You're gonna Takový have ten your modrej. hands full of games with these collections. Kolekce. 3 Kingdom Hearts collections Kingdom are Hearts. No almost na here. cloudu, ano. From Sakryš, Kingdom Hearts jsem si to tam mohla Kingdom napsat. Hearts 3 and Mě the nenapadlo. remade DLC. Every entry is coming to Nintendo Switch as cloud versions that can be Je played to na while e-shopu, connected no. to the internet. Relive or get to know these heart-filled adventures alongside Sora, Donald, Goofy, and more for the first Jo, a time taky in TV, Kirbyka budeš mít za tabletop, chvilku, or tak toho handheld. se dočkáš rychle. Kingdom Hearts Ale my budeme mít Integrated Splatoon v Masterpiece for létě. Cloud, containing all 3 game collections. Castlevania, Soars onto vidíš, Nintendo zajímavé Switch typy. shortly after this Ale tak proč presentation. ne? Each collection's cloud version will also be individually available on Nintendo eShop. Cloud na cloudu. Klonoa tohle? is coming to Nintendo Switch. Co to je, pro Across boha? dreamy side-scrolling levels, you'll run, jump, and hover, while firing wind bullets to grab and throw enemies. Tak to jsem nikdy Use each neviděla. level surroundings to your advantage. Tak to neznám. Also, Klonoa 2 is included. Kdo to zná? Take on these great adventures when Klonoa Fantasy Reverie Series launches on Nintendo Switch July 8th. 8. července. We're so glad you're here. Been here before? Portál! No Either ne, one, to... you're in for a Ne, puzzle ne, of ne. In these award-winning games, the portal gun is Nah. your key to surviving imprisonment in a Cześć, mysterious Adam. lab. Ertyga, Create čau, portals čau. and warp to other areas No to find portál? cake? Still unconfirmed. You Vážně? can pass through portals, and so can cubes, lasers, and robots with unnerving levels of personality. To je šok. To je The pro mě sequel šok. adds in local, online, and split-screen multiplayer modes. I split And that screen. part's no A i lie. 2. Neither is the sentient robot monitoring your every move when Portal Companion Collection warps onto Nintendo Switch this year. Ahoj Jakube, čau čau, vítej. Classic Ty jsi to comes hrál, alive. jo? Wow, super. Tak někdo to znal? Dále portál. No jo, no. Tak co tady máme? Jsem se nevšimla datum. Kdy tam byl datum? Toho portálu. Jsem byla tak v šoku, že jsem se nekoukla na datum. Previously unreleased outside of Japan, the RPG Live Alive makes its overseas debut, now in Live HD Alive. 2D. Multiple stories featuring different protagonists and time periods await. The order in which you tackle them is up to you. Prehistory. A tribesman comes of age in a world without words. The Wild West. A wanderer with a bounty on his head fights for his life. Imperial China. A kung fu master searches for a worthy successor. Twilight of Edo, Japan. A shinobi undertakes an important secret mission. Present day. A martial artist strives to become the strongest there ever was. Zelda musí The near být, future, ale na a konci youth asi, no. with psychic powers Jako takes a vždy. stand against evil. The distant future. A Myslím, newly že built jinak robot by is swept up in a lidi tragedy in space. What other stories are on the horizon? někoho kuchli. Kdyby nebyla Zelda. Live Alive launches on Nintendo Switch July 22nd. July. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. いかがでしたか？Tak jak to 続い šlo? てはこちらです。
Tak, další věc. 世代を超えてどなたでもお楽しみいただける Sporty ウィスポーツシリーズの新作任天堂スイッチ Nová verze Wii Sports. こちらをご覧ください No to je super, ty mě bavily. Nejlepší byla Here are the lukostřelba. sports included in Nintendo Switch Sports. Badminton. You might recognize these three from past Wii Sports games. Bowling. Tennis. Rally by gently swinging the Joy-Con controller at the right time. Bowling. Roll Golfíček. the ball straight Teda ahead golfíček. or give Bowling. it a little curve. Super. And Mezníček. Chambara. Knock your opponent off the platform while attacking and defending. Plus, 3 additional sports are joining the lineup. Football. Use a gigantic ball to make dynamic plays. Enjoy matches with Joy-Con controllers to shoot and perform diving headers. By attaching a Joy-Con controller to the leg strap accessory included with the physical version of the game, you can play shootout mode with intuitive kicking motions. Můžeme kopat. A to se mi platí. Badminton. Můj Control oblíbený your shots sport. left and right while keeping the shuttlecock in the air. Unleash powerful smash shots to gain the upper hand. Nejrychlejší raketový sport, Finally, co existuje. volleyball. Use a Joy-Con controller to serve, bump, set, and spike the ball. The game supports local play with family and friends on one Nintendo Switch console, as well as online play across all sports. Play against friends online, or opt for random matchmaking. The more you win, the tougher the players you'll face. Ty jo, s lepším skórem těžší Try hráči. taking on this challenge. Nějaký matchmaking. いかがでしたかせっかくなので新種目バレー Tak ボー to ル jsem の od プレー toho を Ring 実 Fitu 際に nebyla 実践しようと daleko. 思うんですが 高橋さん、 Je, 皆さんこんにちは。 nazdar. 任天堂の小泉です。小泉さん気合入ってますね Na Zeldu それ je では ještě 小泉さん čas, と tak バレーボ 7ールをオ minut. ンラインでプレイしてみますストラップの準備は大丈夫ですかはい、もちろんです。 Já, スペースの確保もバ hlavně. ッチリです。 Připoutat Joy-Con a mít kolem sebe místo. では始めましょう Wii Sports byly わかりや super. すくご覧いただくために実況を別途つけてお送りします Tam bylo několik disciplín, které mě bavily. Volleyball, a newly added sport in Nintendo Switch Sports. A bowling na 300 What can we vždycky. expect today from the Takahashi Koizumi team? Vedoucí It's Koizumi to serve Japonci jedou. with Takahashi up front. We begin with Koizumi serving. How will the opposing team react? Ty to ale natahujou. Takahashi makes the block. Another one's coming. Koizumi saves it. Set up in the air, and here comes the spike. The other team saves it and fights back. And they score. Takahashi didn't quite get it in time. All right, well, it's okay. It's okay. The game's not over. Now the other team serves. Koizumi receives it. Takahashi sets it up. A Koizumi třetí. spikes, but it goes right toward the opponent. Here's another attack. Now's their chance. They get the ball, and with the setup from Koizumi, Takahashi To je takové scores. lehké cvičeníčko. They got a point with that fierce spike. プレイはこの辺りにしておきましょまだ紹介の途中でしたね。それでは私はここで失礼します。 Tak čau. Pošli mi svůj dres. うさてご紹介してまいりました任天堂スイッチスポーツですが発売日は4 Těsně 月 no. 29日です Můžu dubnu. そして夏頃には発売時のシュート対決に加えビッグバンドを使ってサッカーの試合が楽しめる無料アップデートを計画していますさらにこの秋には新たにゴルフを楽しみいただ Update け na る golf, já 無 to 料アップデート trefila. を計画 No nekecejte. ここ Tak で to 皆 já さん si にお願いがあり toto ます zaškrtnu, protože 快 jsem 適なオン tady, ラインプレイを楽しんでいただくため že に tam ten golf něco 発売前 takového に bude. オンラインのテストプレイを実施し Test! さまざまな技 Můžeme 術 to 検証を testovat. 行いたいと考えていますのでぜひご協力をお願いいたします任天堂スイッチオンラインご加入の方を対象に To bude za 10 dní příští ご vík. 協力いただける方は任天堂ホームページにて 2 dny. 詳細をご確認ください
Dobrá. 何卒よ A ろしく dál. お願いいたします。 Už nám zbývá jen 10 minut. 任天堂スイッチスポーツの情報は以上となります。ぜひご期待ください。続いてはヘッドラインをご覧ください。 Pojď, ale ne, já nechci bubínek. Nechci bubínek. The latest Taiko no Tatsujin game is coming to Nintendo Switch. Set in Omiko City, the sacred town for taiko drums, you'll strive to become a taiko master, along with brand new character Už šlo dost. Drum to dozens of boppin' beats, including Megalovania, Gurenge, Feel Special, and Racing into the Night. And that's not all. An orchestral version of the main theme from The Legend of Zelda is included. That's 76 songs Máte total. Zeldu? Plus, take advantage of a practice mode to replay sections of songs as many times as you'd like. A máte New Zeldu, modes have máte also to. been added for everyone to enjoy. Víc Put on a nebude. live concert with up to 4 players in Donchan Band. Or face off against each other in Great Drum Toy War. Kompetice spolu pro 4. A to se vyplatí. Drum to your heart's content. When Taiko no Tatsujin Rhythm Festival launches on Nintendo Switch this year. Plus, a paid in-game subscription service that gives you access to over 500 songs will be available at launch. Taiko. What's new with these Nintendo Switch games? The brand new Haha, old-school triangle. RPG Triangle Strategy Yes. is almost here. Triangle The strategy. protagonist Sarah Noah and his allies will be engulfed in the Další conflict hit. among 3 nations. Your choices and Jsem hrála conviction teďto remíčko, will kdo determine neviděl, fate. ať koukne na As Lord stream. of House Wolford, I solemnly swear an oath by which all future lords shall be bound. I will 4. never března. turn my back on the promise of a better world. A new demo playable to the end of Chapter 3 will be available on Nintendo eShop shortly after this presentation. Nové Save data demo. from the demo can be transferred to the full game once purchased. Nový demo může More to být. Cuphead action awaits in the paid DLC, Cuphead? Cuphead, the delicious last course. Ty jo, Here, you'll explore a brand new Inkwell Isle. Defeat a bevy of new bosses with wild personalities Nový and even boss. wilder attacks. Máte si, The bereš? clever Miss Chalice is a new playable character. Take down fearsome foes with her double Holčička. jumps, rolling dodges, and more. Ne, zase The tuhle delicious ruletovou. last course wallops its way onto Nintendo Switch Jsou stejný June 3rd. tyhle. No jasný, to je nějaký A mix. free update is coming to Metroid Dread. Tak to beru. All it takes Že jsem se napsala jenom Metroid. Takže si to beru jako Metroid update. Takže ano, další hit. Getting hit even once causes a game over in the brutal Dread mode difficulty. Can you face this new challenge? To je něco pro Alexe. Ten už to má And for players new to the na Metroid hard, series, na všechno take možný. advantage of increased recovery with the newly added Rookie mode difficulty. This free update launches shortly after this presentation. A hned. Jo, máte A zbere. second Já jsem free si to update myslela. in April will add a boss rush mode, in which you'll battle bosses continuously, one at a time. Boss rush. Something's bound for Nintendo Switch. Tak to jste se taky trefili. Kde já to mám? Ježišmarja, Earthbound! No ne, tak, že bych se ho zase koupila. Nintendo Online, tady to mám. Earthbound já ho koupila na výučko, myslím. Na výučko. To je správná pixelárna. A teď mám portál, jej. Já mám portál na Steamu, mě ho kdysi daroval kamarád. Ale nedohrála jsem ho, tak asi bude na čas. Když je blbost, že mám objednaný Steam Deck, tak to můžu dohrát tam, no. Pak přes Steam Deck. To ale Earthbound, že bych zase... Já tyhle uchylárny pixelácký ráda. Tak.
tak, Mates, to máš pravdu, to máš pravdu. Bude to víc frajerácký, jako no. Rozčilovat se u Cupheada. Jo, ale oni vlastně budou v tom členství, tak já to vlastně nemusím kupovat, že to v rámci členství. Tak já si to můžu zahrát vlastně free ve členství. Zombie army! Tak to hrát nebudu. To by mě z toho jeblo. Neboj, bude Zelda, to vždycky býváš nakonec. Lego Browse. Napsaný, nebo nemám. Two Point Campus, OK. To je jako Two Point Hospital, no jasný. To rád, že bude kampus. Zelda je vždycky to nejlepší nakonec, neboj. Hele, Mario Kart! Mario Kart! A něco říká. Všichni hrajete od roku 2017? Remaster některých kurzů? Jako paid content? Ne, placený content? Předělaný tratě? Takže DLCčko? S novýma tratěma, který tam budou. Nekecejte za sedmiček, mol. Tohle je zvíčka. Paid DLC courses will be coming to Mario Kart 8 Deluxe. This is the Mario Kart 8 Deluxe Booster Course Pass. Booster. You may recognize some courses from No past samozřejmě, Mario já Kart jsem si games. to nenapsala, Mária. 8 courses will be released at a time over 6 waves. That's 6. 48 additional courses. Ty we plan vágo, releasing by the 48 end of tratí. 2023. Courses such as Coconut Mall, Yes! Chaco Mountain, and Tokyo Blur will be included in the Tyjo, first 48, no to bude drahý, všechny ty DLCčka. Za to utratíme zase peněz, jak za celou hru, co? To bude 1500 zpětli za všechny DLCčka. První vlna. Ty vogo, 25 Edge. To už za měsíc. Tohle 25 euro. Topí! Expansion packu. Sakra. Sakra. Dát to zdarma do toho, anebo placený na... Tyjo, ale to je sviňák. Protože když si to člověk zaplatí na rok, tak to má jenom na rok, pak mu to skončí, že jo? Pak o to přijde. Takže když si to člověk bude chtít zaplatit, to jako 25, to je dost. Fighting in order to live and living to fight. That's the way of our world. Ionios. To vypadá jako Xenoblade. Protože to bude. Vypadá skoro jak Monado. A kočička. You could try to move forwards again. How can our lives be so snuffing little do you? They're not your friends anymore. They're his fuel. Je to Xeno. Sword march. Tohle je klasický Xeno. Pierced by a great sword. Máme Xeno. It's the only way you're gonna defeat the real Xenoblade. Já říkám Xeno. I won't let you soldier it all alone.
What good filling up these flickering clocks in our eyes? No po ní. Replace the friendly clock. The flame clock. It has to go. Ouroboros abhor this world. They must be erased without a trace. Tak, kdy nám vyjde Xeno? No jo, no. Titáni. Chudáci zamrzlí. Tyjo, Tali si záti závidím, že máš zaplačený ten expansion pack. Xenoblade Chronicles. A zase to 3. A kdy? Kdy, prosím? A bude to mít limitku? My jsme měli zase za co utrácet. Září. Září. Máme až po Splatoonu. ゼノブレード1と2、2つの世界の未来をつなぐ物語。ゼノブレード3は9月に発売を予定しています。Xeno. Musím si tady za to. 今回の任天堂ダイレクトは以上になります。 To je všechno v dnešním Directu. Děkujeme za koukání. Ne, musíte dát ještě něco. Neříkejte, že teď bude konec. No, oni tam nedali Zeldu. Oni tam tu Zeldu nedali. Oh my god, oni tam tu Zeldu nedali. Já je praštím. Ahoj, jdeme. Já ji fláknu něčím. Oni tam tu Zeldu nedali. Jak asi někdo vypálí headquarter, tyjo. OK, ale něco máme. Něco jsem trefila. No, ale... no, tak hele jo, zabarvila jsem si, co jsem trefila. Takže kolik jich je tam? 10 možná? 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6. Tak jsem trefila 10 políček. Kdo trefil víc? Mám maximálně 3. Vždycky, ne, já mám všechno po 3. Já mám troj bingo. No nic, jako bylo pár jako dobrých věcí, jako proč ne? A když si to vezmeme postupně, No Man's Sky, lidi určitě budou hrát, ten portál. Máme oznámený Splatoon s Honzíkem, to je jako super. Pak nějaký spousta těch remasterů, další remastery a další remastery, no. Cuphead, budeme mít Mario Kart, ale teda stojí takový nekřesťanský prachy, ale ono se to stejně bude muset koupit. Ty sporty, já mám pocit, že nebudou zdarma. Ale každopádně mají vyjít už v dubnu. Na konci dubna, takže to brzo zjistíme, ale já si myslím, že nebudou zdarma. Nebudou zdarma. Nintendo. No, to jsou věci. Tady to mají i s čekačkou. No, jo, ještě tam byl vlastně ten Fire Emblem na začátku. Ještě tady máme ten Fire Emblem. No, zajímavé. The cycle of this world. I will not allow it to perish with you. No, tak asi se ten portál na Switchi vyplatí, no. A teď jako oznámili toho dost relativně, ale... Dobrou noc, Matýsku, papa. Ať se ti zdá o Cupheadovi. No, přesně tak. A Fall Guys zase nic, ještě, že jsem si je nenapsala. No nic, no. Jako mám tady napsaný, já nevím, 2, 4, 6, 8, 20, nějakých 30 her, jako je to dost, že jo?
To ještě mezi tím samozřejmě budou další, o kterých nic neřekli, takže jako bude toho dost, ale... Nevím, no. Každopádně přeji vám dobrou noc. Nechci si zdát o nějaké hezké hře. Jdeme se těšit aspoň na Splatoon. A nevím, jestli budeme hrát ty Mario fotbaly, já nevím, ale ty sporty možná se vymyslí. Jo, a toho Assassina bych si když tak měla objednat. Tak na to já se musím kouknout. Na to se musím kouknout. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. Sláva Cupheadovi. Mario Kart. Za takový prachy. První vlna 25, to znamená, že když bude za každou vlnu 25, no tak se z toho zblázníme. Takže no jo, ale stejně to nemá cenu brát v tom expansion packu, protože když to člověkovi vyprší, tak už to prostě nebude mít, že jo. A je otázka, když člověk bude offline, jestli se to bude moct čekovat, jestli tam nebude i nějaký online check, že zrovna to má člověk kupený, nevím, jak to bude fungovat. Takže když to bylo to vlastně nevím vůbec, jak to funguje, že jo. Asi tady nikdo nemáte, co ten crossing, to DLCčko. Jestli když je člověk offline bez internetu, tak jestli se to vlastně spustí. Takže jenom by to stejně smysl nemělo, takže do toho ty prachy stejně bude muset nasypat. Myslím, že je to 25 za komplet, že to není jenom za první vlnu, a tak to by pak ještě šlo. Čokoládovna je ani nic, já ani nevím, jak na tom je, to je ten typ, hele, můžeme se kouknout. Consent Ape, ale já si myslím, že on nic novýho nemá, hele, novinky. Což je týpek, který dělal Stardew Valley a se Stardew Valley skončil a teď dělá na čokoládovně. Něco Happy New Year. Nové obrázky, ale jako co vím, tak nevydal žádný datum. Aha, to je výborný. Nechci, protože já mám přihlášení, sice mám, ale na druhém tom do jiném prohlížeči. Ale píše, že to má... Viděla jsem tam na Steamago, takže je otázka, jestli to vůbec bude... Jestli vůbec ho vyjde na Switch. Nevím, jestli tady něco... No, já se obávám, jestli to nebude zatím hele jenom na Windowsy. Počkej, můžeme se kouknout na to na ten Mario Kart. What you just saw was the trailer for the Fire Emblem Warriors 3 Hopes game. Jestli tam psali... Jo, máš pravdu, Twinry, je to $25 za všechno. Ano, máš pravdu. Vlna 1 až 6, 48 tratí. Máš pravdu, OK, tak to ještě dobrý. To jsem se bála, že bude hůř, máš pravdu. Dobrý, no, tak si to hold koupím, no, když to teda vychází už za měsíc. Blbý je, že se mi to asi bude špatně streamovat s tím internetem, ale to je jedno, tak si to dáme nějak single. Projedu ty tratě nějak v singlu a pak uvidím, jestli se... Pak když tak založím já grupu a když si někdo bude chtít zahrát, se ke mně připojí, když ne, tak ne, já budu doufat, že něco půjde. OK, ale tak na to máme čas, měsíc a půl. No. Dobrá, jdeme spát, zítra se do práce, takže krásnou dobrou noc. Stream v pátek tradičně, pak v neděli a pak asi v úterý za týden streamovat nebudu. Protože máme nějakou večeři firemní s naší italskou grupou, takže si dáme ten týden klasicky 2 streamy a příští týden to nějak převymyslíme. Tak, mějte se krásně, dobrou noc a čau. Pa, Honzíku. Čau. Zítra v hospodě.